Zdravím vás, přátelé, protože se mi často množily dotazy, kde se lidi ptali, jaké máme občerstvení, jestli máme občerstvení, co v tom občerstvení prodávají, tak vám udělám takovéto kratoučké video z každého stánku, abyste věděli, co si v tom stánku můžete koupit, na čem si můžete pochutnat. Bych vám tady ukázal i ceny, ale ty tady zrovna na tomhle nemají. Tady je mají pěkně, ano. Tady máte cenovou relaci těchto pochutin. Klobásky, masíčko, bramboráček. Tady máme nudle. Nějaký, to je Čína. Tady máme špízy masový. Tady tenhle ten vyhlášený kotlíkový gulášek. Přátelé, zmrzlina. Malina točená, tady máte malinu točenou, pivíčko, koblížek, ledový čaj, ledová káva. Pro představu, co můžete v tomto kufíku koupit. Takové to sezení. Tenhle ten se nachází v sektoru DE, je to na rozhraní sektoru DE. Pro představu, takhle narváno dneska krásně. A takhle vám ukážu každý bufítek. Leší trhy u elektry, zbožičko nejlepší a guláš ještě lepší.